Dobrý večer, jmenuji Honza Vojtko. A já, když jsem dostal zadání od banky, tak ona říkala, říkej něco o sobě. A vy tady uvidíte teď 20 fotek, jediných mých fotek, který mám, já se nerad fotím. Vždycky jsem někde na vejleti, to jsem já, a paní se lekla, když mě viděla v kočárku, to je naše rodinná historie, když jsem otevřel oči, tak paní omdlela, jako říkala, pane bože, udělejte s ním něco. Já jsem psychoterapeut, párový terapeut a pracuji hodně s lidma a mám hodně velký štěstí na lidi. Tohle je moje fotka z dramaťáku, tady jsem tam dole, říkali mi malý cikáně, takový hodně tmavý, táta je Maďar, mamka Polka. A taky jsem vám šel, nebo proč tady stojím, je to, že tady jsem byl vyučený kuchař Číšník. A vlastně jsem přišel sem říct, jak moc je důležitý vzdělání a taky hlavně, jak moc je důležitý se nebát, když vás někdo podceňuje. Můj otec, mámo třeba netušili, že studuju střední školu, to jsem si šel udělat, takže jen tady divný, tak bude kuchař Číšník. To je moje kamarádka herečka Marcela Máchová, mám další štěstí na lidi, kdy jsme dělali modní přehlídku ze sekáče. A bylo to hrozně vtipný a ještě jsem neměl ani jednu vysokou školu. A pak jsem si udělal maturitu, tady tančím katak, tož je indický tanec, je scénický, vypráví příběh a je moc krásný. Musíte mít volné ruce, takže si hodně lidí myslí, že jste trošku gay. Jo, to je moc vtipný. Potom se díky tomu kataku třeba dostanete ke studiu neverbální komunikace, což teď učím nějaký moderátory, nějaký herce, jak se mají neverbálně vůbec vyjadřovat a jak mají mluvit a co mají se sebou dělat. Taky se třeba u toho kataku učíte koulet očima, takže jsem prodal ty svý oči. Tady mi řekli, že se můžu učit potápět, tak jsem se učil potápět, jezdil jsem pár let do Egypta se potápět a to je fotka předtím, než jsem skočil poprvé do vody, pak jsem vylez a oni mi neřekli, že mám foukat do těch brýlí. A když jsem vylez, tak jsem měl ty oči ještě větší, než jsem normálně měl a celý byly popraskaný a byly úplně rudý. To je přesně, když jsem, to je opravdu fotka, když jsem to sundal a když jsem byl pod tou vodou a říkal jsem si, to je jaký divný, že to moc tlačí. A to je asi voda, že voda má tlačit, tak já budu tlačit, jako taky jsem tlačil a hrozně jsem se bál a pak jsem poplet ty potapický, jako že tohle je nahoru, tohle není dobrý, dobrý je to takhle, jo, a já jsem pokazoval jako nahoru a myslím si, že si to spletu a hodně tam nechal, 20 minut jsem měl velký oči. Tohle je fotka už loňská z Indie, když jsem si říkal, že musím se podívat do Indie, když už dělám ten indický katák a jsem takový jako starý hinduista. Tak jsme jeli do Indie, což bylo nejstrašnější jako cesta na světě. Už nikdy v životě do Indie nechci a je to taky jako, hrozně těm lidem tam nezávidím, to bylo nejkrásnější místo v Indie, Darjeeling. Já jsem byl v Kalkatě, kde byl mu ten učitel na ten katak, kde tam pár lidí umírá na ulici a je to takový jako divný a jako to je jako krásná fotka prostě z Indie. Indický ženský jsou prostě naprosto nádherný. Můžete vybrat, jak chcete, jakákoliv ženská a oblíkněte si sáry a vypadáte takhle. A jako úplně jedno, sice chodíte po těch odpadkách a exkrementech, ale to nevadí, jste krásná. Tak a to je už moje práce. Já kromě toho, že jsem psychoterapeut a dělám vztahy, já jsem vztahový terapeut, taky hlavně učím a hrozně to miluju, to učit. A miluju svoji práci, nemůžu dělat nic jiného, jsem už na volný noc, vždycky jsem někde zaměstnaný. A proč to celý říkám? Protože mě opravdu hromada lidí říká, že země, nebo říkalo, že ze mě nikdy nic nebude. Nikdy. Že prostě budu kuchař. Já jsem chtěl hrozně hrát a chtěl bych hrozně jako herec. Když jsem dělal ten dramaťák. Tak to nedopadlo. Pak jsem chvilku pracoval v nějaké firmě a pak jsem řekl, já nechci. A pak mi Milena Vaňková, což je moc hezká, nebo byla super paní, řekla, chceš celý život sedět na zadku, to je z kurzu, který otvírá lidi ve smyslu, říká se tomu selfness, což je, jako je wellness, péče o tělo, tak je selfness, péče o duši. Je to čtyřdenní kurz na jedné polosamotě, kdy si lidi zjišťují, jaký mají smysl života, jaký mají hodnoty, jestli má nějakou vizu, no to zní jako hrozný kliše. No a pak to doděláte tak, že začnete psát knížky, to je moje první knížka pohádek, kterou jsem řekla s rozpuštěnými vlasy, se to jmenuje. A je tam pět pohádek
kdy každá ta pohádka je tak trošku jiná. Jedna je indiánská, druhá je indická, a třetí je taková jako slovanská, ale mám to moc rád. A to je moje poslední kniha, Morana Mařena. Teď se píše druhý díl Polednice a tahle ta knížka je odsuď. My jsme se přestěhovali z Prahy sem nedaleko, my bydlíme mezi Stanem a Kořenem tady. Opravdu, a to je ta knížka, jak děcka probudí Moranu a vlastně všechny ty exteriéry a interiéry tam jsou a tohle je, to jsem se nemohl odpustit. Já fakt těch fotek moc nemám, je hrozně trapný, o sebe se nemluvím, to normálně nedělám. A to je z Colors of Ostrava a to je Ruth, ježíš, jak ona se jmenuje. Foster, děkuju. To byl neuvěřitelný koncert. Kdybyste někdy chtěli, tak Ruthie Foster, tak prosím vás tohle. A to je moje poslední fotka z mýho webu honza.vojtko.net. A kdybyste měli problém se vztahama, tak mi klidně zavolejte.